Na počátku naší reportáže o odbojové skupině Zbojník, která byla založena vodními skauty v roce 1940, bych rád zacitoval část slibu Svazu junáků, skautů Republiky Československé z roku 1921. Slibuji na svou čest, jak dovedu nejlépe, milovat i vlast svou Republiku Československou a sloužit jí věrně v každé době. Obsah tohoto slibu tato skautská organizace, která se později přejmenovala na Spravodajskou brigádu, do puntíku splnila. O této skupině, která byla nasazena do tvrdých bojů pražského povstání v roce 1945, si budu povídat s historikem Jindřichem Markem. Jsme na Smíchovském břehu Vltavy, kde před válkou byl ráj 5. vodního oddílu skautů. Když nacisté skautské hnutí v českých zemích zakázali, 15 členů tohoto oddílu v čele s Adolfem Karlickým a Jaromírem Klikou založili odbojovou skupinu, která v květnu 45 již pod jménem Spravodajská brigáda měla již na 1500 členů. Na počátku prováděla skupina především tajný vojenský výcvik, protože hoši měli určitý komplex méněcenosti z toho, že nejsou profesionální vojáci. A jaká byla hlavní činnost této mladé odbojové skupiny? Byla to především spravodajská služba. Ta skupina rozšiřovala své možnosti, šlo o studenty a mladé dělníky ze zbrojních továren. A jak se rozšiřovala, tak v roce 43 se spojila se skupinou Veleslava Vála, to byl mladičký úředník zoologické zahrady v Praze, a jeho společenské styky, ale i některých dalších členů té skupiny vedly k tomu, že navázali spojení na vojenský odboj, například na skupinu generála Nováka, a jejich zprávy, které byly velice kvalitní, tak se dostávaly složitou cestou přes Švýcarsko do Londýna k naší spravodajské službě, a později, když jsem skočila nová vlna výsadkářů na Českomoravskou Vysočinu s vysílačkama, tak začali lidově řečeno krmit ty vysílačky velice kvalitním spravodajským materiálem. Gestapo dokázalo vždy po určitém čase prakticky každou odbojovou skupinu buď zničit, anebo nějakým výrazným způsobem narušit. Spravodajská brigáda nebo její předchůdce skupina Zbojník má ten úspěch, že gestapo ho vlastně skoro nikdy v ničem zásadně nezasáhlo. Důvodem byla absolutní disciplína těch kluků, mlčenlivost a právě takové to vojenské myšlení, protože oni to vojenství brali strašně vážně. A navíc oni si pak vytvořili i takovou jakousi vlastní kontrarozvědku, říkalo se jí dovyšetřovací služba, která exponované členy sledovala, jestli nebyli zatčeni gestapem, a tam včasná informovanost potom vedla k tomu, že ta skupina byla stále akceschopná. Spravodajská brigáda v dubnu 1945 stála u zrodu České národní rady, dělala spojky, zajišťovala propojení těch organizací České národní rady a vybraní členové se zbraní v ruce kryli a zajišťovali schůze České národní rady. V dubnu 45 přichází do Prahy kapitán Nechanský s četařem Klemešem, kteří mají radiostanici ANA, takže už mají pak přímé spojení s Londýnem, a tehdy už jsou vojensky perfektně organizovaní. Na tři prapory, rozdělený dočet, dorod. Celou tu období roku 44 a jara 45 probíhal vojenský výcvik, takže když šli do povstání, tak organizace byla velice dobrá, jedinou slabinou byl nedostatek zbraní. Na pražských barikádách padlo několik desítek příslušníků spravodajské brigády, z toho tvrdého jádra z prvního praporu sice jenom 10 mladíků, ale jde především o to, že byli velice disciplinovaní, do značné míry vlastně už i vycvičení, takže o to ty ztráty byly nižší než u jiných barikádnických skupin. Spravodajská brigáda bojovala i u muzea, na Staroměstském náměstí, na Masarykově nádraží, takže patřila mezi vysoce kvalitní a hodnotné součásti povstání, ale bohužel brzo po válce se na ní zapomnělo a potom v dobách komunistického režimu se komunistický režim často brutálně zachoval k některým jejím členům. Velitel spravodajské brigády Veleslav Vál byl dokonce v roce 1950 popraven. Další
poznali Jáchymovské doly a četné komunistické kriminály. A proč byli pronásledováni tito odbojáři? Především proto, že nesplňovali tu falešnou legendu, že vše důležité v odboji dělali komunisté. V listopadu 1940 12 chlapců z 5. pražského oddílu vodních skautů založilo odbojovou skupinu Zbojník. Na počátku nacistické okupace je jim 14 až 17 let. Tato skupina se během okupace stane základem pozdější elitní odbojové organizace české mládeže Spravodajská brigáda. V bojích v pražských ulicích padlo během pražského povstání 246 mladých lidí ve věku 19 až 28 let a dalších 41 bylo nacisty zavražděno. Obětí ve věku 14 až 18 bylo 66. Stovky dalších mladých lidí byly na barikádách zraněny.